Hezký den, milí diváci. Já s radostí vítám ve studiu Marka Švedu. Dobrý den. Dobrý den a děkuji vám za pozvání. A přeji všem, ať se tento rozhovor dostane k nám do našeho nitra. Marku, vy jste duchovní učitel, jste bojovník, velký bojovník, filozof a také spisovatel. Já myslím, že bychom mohli pokračovat, ale my možná začneme tím, čím jste začal úplně od dětství, že jste dělal bojové umění. Ano, přesně tak. Od malička díky mému otci, který založil vlastně pro mne a pro bráchu klub bojových umění v Karviné, tak díky tomu jsem se dostal k té životní cestě toho bojovníka. A postupně, jak jde ten čas, jak jde ta životní cesta, tak člověk sám objevuje vlastně, co to je to bojové umění. A zjistí, že bojovníkem je naprosto každý z nás. Mm-hmm. Že každý z nás překonáváme ty životní překážky a postupně se takhle rozvíjíme a neustále kráčíme za těmi našimi sny. Přesně tak. A když to bojové umění se spojí s filozofií jako takovou, tak ten výsledek potom je nesmírně zajímavý. Přesně. Ty bojová umění už vlastně od jak živa byly spjaty velmi úzce s tou životní filozofií. Když se podíváme na chrám Shaolin, což je vlastně posvátné místo, dalo by se říct, pro všechny bojovníky, protože to je vlastně kolébka všech bojových umění. Dalo by se říct, že tam odtama všichni pocházejí a když se podíváme na to, čemu se tam věnují, čím se zabývají, tak je to vlastně životní styl a životní filozofie. Protože když má člověk životní styl, tak ten je určen svou vlastní životní filozofii. Co člověk přijme za své, tak to vlastně aplikuje na ten svůj život. A může to být v podnikání, může to být v tom bojovém umění, může to být naprosto na jakýkoliv aspekt života. A co je vlastně váš životní styl nebo vaše životní filozofie? Být sám sebou, protože to je to nejdůležitější, akorát mnoho lidí neví, co to znamená. Ono se samozřejmě dobře řekne, že já jsem ty myšlenky, které mám, já jsem prostě to tělo, že? Ale co to opravdu znamená být sám sebou? To už se dostáváme potom do té hloubky, do té mystiky, kdy člověk zkoumá do podrobností, kým je, jestli tam jsou nějaké další inkarnace, jestli tam jsou nějaké další úrovně bytí, jestli tam jsou procesy, které ještě nedokážeme ovládat. A to je vlastně to, co člověk má objevovat během svého života, to, kým je. Čili znamená to být sám sebou, dostat se na svoji podstatu skrze to, že vlastně si projdeme svoji vlastní minulosti, svými bloky, programy, které asi odbouráme, abychom se dostali na svou podstatu? Řekl bych, že jo, protože život samozřejmě, my žijeme jako svobodní lidé. My se můžeme věnovat tomu, čemu chceme. A je jenom na nás, jestli budeme v tom dosavadním nastavení a čekat, než nás ten život pošťouchne tím správným směrem, anebo se vydáme tím směrem, kdy začneme objevovat, co to ten život je, co nás naplňuje. Protože většinou tam, kde nás to táhne, tím srdcem, tou intuicí, tak to je ten správný směr, který máme se vydat, abychom dosáhli nějakého toho životního poznání. A pokud my to budeme zapírat, tak ten život nás zkrátka k tomu dovede stejně tak. Teď jsme v takové náročné situaci, koronavirové situaci. Jak vy to vidíte, jaký na to máte teda váš názor a jak to zvládáte v rámci vaší filozofie? To je těžká, velmi těžká a zároveň velmi lehká otázka, protože skutečně záleží, z jakého úhlu se na to podíváme. Když to budu brát z toho duchovního hlediska, tak samozřejmě většina diváků, kteří nejsou jakoby zasvěceni do toho duchovního nadhledu, tak to budou brát jako urážku třeba, protože my máme to, co si zasloužíme. To znamená, je to neustálý vývoj, kdy my procházíme určitými lekcemi, abychom dosáhli nějakého stavu vědomí, který nás posune dál. To znamená, my můžeme skrze tu krizi, která může být z jednoho úhlu negativní, záporná, se dostat do stavu, který bude nejvyšším darem, který můžeme vlastně získat v té době. Takže ono všechno má svoje pro a proti. A kam nás ta situace vede? Do jakého stavu se máme dostat? Uvědomění si sebe sama. Z hlediska života, z hlediska společnosti, my žijeme nějakým určitým stavem života. To je životní filozofie, která je utvářena vlastně naším okolím, které spolu vytváříme. My vytváříme to okolí a okolí utváří nás. A pokud vznikne nesoulad
A to je jedno, jestli mezi námi a tím životem, nebo mezi společností a zemí a tak dále, tak ono se to vždy musí harmonizovat, aby byly nastavené ty optimální podmínky. A to je právě, když zapřemýšlíme o tom, kým jsme, když skutečně budeme hloubat nad tím, co nás tvoří a co my můžeme tvořit, tak když člověk objeví tu svou podstatu a začne být skutečně v souladu sám se sebou, pak on bude vždycky v souladu s celým životem. On bude inspirací všem, kteří ještě nejsou na té cestě poznání, ale je inspirací, která vede k tomu, kdy vše bude tak, jak má být na svém místě, všichni budou v souladu a nebudou už potom takové problémy, které nyní řešíme. To znamená společenské problémy. Čili co byste radil lidem, kteří jsou zavřený doma, nebo tak nějak tak cítí, že jsou zavřený doma a nemůžou vlastně žít klasický život? Co byste jim poradil, našim divákům? Jak se s tou situací vyrovnat, jak ji zvládat a co si vlastně z ní vzít, jak se z toho ponaučit? No, každý je teďka vržen takzvaně do nějakého prostředí, na které není zvyklý. To znamená, lidi jsou teďka doma, mnozí jsou sami se sebou a to je to, co mají prožívat. To znamená, pokud je člověk sám, tak člověk sám by měl najít sám sebe a skutečně poznávat, kým on je, proč prožívá to, co prožívá. To znamená skutečně rozjímat nad životem, skutečně meditovat nad tím, co prožívá a co mu ta skutečnost přináší do jeho života. Ono samozřejmě, my můžeme být v depresích z toho, že ten život nás do té situace zavedl, ale my musíme hledat jakoby to pozitivní vždycky. Mm-hmm. Musíme hledat tu příležitost to objevovat nové aspekty. Pokud jsme doma, tak si můžeme číst nějaké knížky. Teď máme na internetu všechno přístupné, můžeme si číst zajímavé články. Lidé jsou po celém světě, kteří dosáhli neuvěřitelných výkonů nebo uvědomění. A my si to všechno můžeme studovat. A to je to, že my určujeme, čemu se v daný čas věnujeme. Mm-hmm. Spousta lidí by řekla, to nás bavilo minulý rok na začátku koronavirové krize, že jsme si četli a prostě využívali jsme tu situaci. Ale teď je jiná doba, prostě teď už v lidech se otevírá neuvěřitelné množství emocí, ať je to zlost, nenávist, vztek, všechno možný. Co byste radila teď k této situaci, že prostě lidi už přestávají zvládat celou tu situaci, jsou plný emocí? Dělejte to, co vás skutečně naplňuje. Protože člověk ale musí nejdříve nalézt to, co ho naplňuje. Mm-hmm. Takže my musíme se věnovat objevování toho, co nám život přináší v té době. To znamená, my můžeme si koupit kytaru a můžeme si začít brnkat, můžeme se naučit dokonale hrát. My si můžeme doma cvičit podle jogínských nějakých videí na YouTube. Můžeme skutečně dělat zázraky se svým tělem, díky tomu, že my jsme jenom doma. A je to o tom, že my změníme skutečně ten pohled na ten život, protože o tom to všechno je. Ano. A myslíte si, že se to mnohým lidem daří, že už mění pohled na život? Z hlediska toho, co vnímám já. Že pouští pění a fixaci na spoustu věcí? Já vnímám, že hodně lidí začíná zkoumat ten život, ať už z té stránky té krize, že skutečně přijdou o všechno, co je dosud živilo a musí hledat nějaké nové způsoby, nebo skrze zdraví, že někdo jim umře. A smrt není špatná ani dobrá, ona prostě je součástí našeho života. Ale ta smrt těch našich přátel, která nás ovlivní, nás hluboce nutí k zamyšlení, k soucitu, k tomu projevení toho skutečného já, kdy skutečně začneme objevovat vlastně jednotlivé souvztažnosti jednoho s druhým. Že ne všechno je jenom o tom zániku, ono je to jenom o té transformaci, protože nic nevzniká, nic nezaniká, všechno prostě je. Mm-hmm. Většina lidí vnímá vládu jako pachatele toho veškerého, jakoby v úzovkách utrpení, kterým si procházíte. Vnímáte to taky tak, anebo vnímáte, že jsou jenom nástrojem něčeho? Já to vnímám tak, že politici jsou vyobrazení společnosti. To znamená, pokud celá společnost je v souladu, pak je v souladu i ta politika. Ale pokud my jsme takoví, jací jsme, tak to se nám zrcadlí vlastně v té
jak bych to řekl, vyšší úrovni těch politických, jo? Že ono to je všechno vlastně propojený celek, je jenom na nás, jak to vnímáme. Protože my to můžeme vnímat tak, že tam jsou sami darebáci, že tam jsou sami ti, co páchají jako ty s proměnutím zvěrstva, ale my si děláme navzájem to samé v rámci celé společnosti. A my nemůžeme očekávat, když já nejsem v souladu, tak nemůžu očekávat, že v souladu bude politika. To je zkrátka nemožné. To jsme na tom docela ale opravdu mizerní, protože politici se jenom hádají, jenom hašteří, jenom se pomlouvají, kritizují navzájem, podráží si navzájem nohy. To jsme na tom docela špatně jako národ. Tak zle bych to neviděl, protože mezi jednotlivými členy té politiky, samozřejmě jsou tam ti, kteří konají to dobro z našeho pohledu a jsou tam ti, co konají to zlo z našeho pohledu. Ale když se podíváme na společnost mezi lidi, tak oni začínají spolu skutečně soucítit. Oni skutečně začínají objevovat to, že ty vztahy jsou důležité. Mm-hmm. A že pokud já zradím druhého, tak ono to bude mít nějaký následek v budoucnosti. Ano. A samozřejmě to se taky bude projevovat postupem času i v té politice, že ono na všechny dojde, protože nemůžeme konat bez toho, aniž by nás vlastně ten vnější svět nějakým způsobem ovlivnil naspátek jako zpětná vazba. Přesně tak. No vy jako vlastně mistr kung fu nebo prostě žák, minimálně žák kung fu. Žák určitě. Znáte ty vazby, akce, reakce, že jo? Čili když něco uděláte, tak vyvoláte reakci automaticky na svoji akci. A já si myslím, že i toto by nám všem mělo pomalu dojít, že vlastně všechno, co myslíme a děláme a jak se chováme, tak to má svoji reakci. Ale ono to je velmi těžké jakoby dojít k tomu uvědomění, protože když je člověk vlastně vychovává v nějaké filozofii, ať už církevní, ať už té kulturní a tak dále, nebo rodinou, tak vlastně on přijímá veškeré ty aspekty toho života vnějšího jako své vlastní. Mm-hmm. My jsme takhle vychováváni skutečně. Ano. A je velmi těžké prohlédnout skrze tato dogmata, abychom začali objevovat to, co život je. Protože my se můžeme podívat na mnoho dokumentárních filmů, ale pokud my máme názor, že ono to není reálné, že ono to není skutečné, třeba takový mnich v Himalaji, jak může přežít v minus 40 stupních, mm-hmm. to je ta Wim Hofova metoda, tak dokud to člověk skutečně nevidí na vlastní kůži, že fakt nejde s tím člověkem ven a skutečně to nezažije s ním, pak on to nepřijme. On řekne, že to není možné, protože jak když vyjdu ven bez oblečení, tak samozřejmě promrznu a budu nemocný. To je naše nastavení, jo? Jasně. Ale je to o tom, že ten život nás dovede k tomu, že těch cest je mnoho a je jenom na nás, s kým se vydáme. To je pravda. Ono taky vůbec vypracovat se k tomu, aby člověk minus 40 neumrzl, když je vlastně v jenom sáričku a v pantoflíčkách, tak to je taky pěkná dřina. Protože to člověk musí ovládat své tělo a znát všechny tajnosti svého těla, jako je hadí síla a spoustu věcí, anebo síla ducha, že jo, všechno dohromady. Takže po tom průměrným člověkovi člověk nemůže chtít, aby ve 40 prostě lítal v sáričku po Praze nebo prostě po Česku. To rozhodně. A navíc 40 tady stejně jen tak nebude, tak je to dobrá zpráva. Ale víte co, já se chci zeptat ještě na jednu věc. V podstatě pro vás je samozřejmě, že všechno se vrací, že každá akce má svoji reakci, ale ta reakce nepřijde vždycky okamžitě, někdy až třeba v jiných životech, nebo prostě později. Pracujete i s tím, že třeba všichni děláme chyby, úplně všichni, a i mistři dělají chyby. Mm-hmm. Jak pracujete s tím, když třeba uděláte chybu, ať na úrovni myšlení nebo chování, a teď si uvědomíte, že ta reakce pak se dostaví a je vám to líto, nebo to nějakým způsobem chcete zabrzdit. Jak vyrovnáte, jak eliminujete tu chybu, aby ta reakce nebyla potom stejná? Mm-hmm. Tak samozřejmě. Rozumíte mi? Samozřejmě, všichni děláme chyby. Jestli s tím pracujete nějak? Ano. Je to o tom, že my vnímáme to, co děláme, jako chybu, když nám někdo řekne, že to chyba je. Ale skutečně to je chyba, že to tak je? Nebo nás to jenom život donutil prožít, aby nás něco naučil, aby jsme se posunuli zase o kousek dál. Samozřejmě já jako spisovatel těchto knih
Já, když to zveřejním a je to sepsáno v napojení se na tu duchovní sféru, na to vyšší já, na tu vyšší moudrost, tak mnoho lidí to může odradit. A je to jenom kvůli tomu, že oni vnímají svět nějakým způsobem a já to vnímám odlišně. A to je z jejich úhlu pohledu ta chyba. Z mého úhlu pohledu je to potenciál změny. A proto vlastně ty knihy vedou člověka k tomu, aby skutečně začal aktivně pracovat. Protože život, my prožíváme svůj život na základě podvědomí. Na základě toho, co máme z té kultury naučené. A pokud my si vezmeme skutečně ten život do vlastních rukou a začneme žít, pak už nezáleží na tom, jaké chyby uděláme. Protože my objevujeme tu podstatu toho života. Takže my, když uděláme chybu, tak se z ní poučíme. Stejně jako podnikatelé, když mají nějaký svůj projekt, udělají chybu, tak budou poučeni do budoucna, aby už tu chybu nezopakovali. Aby se poučili a dosáhli nějaké moudrosti v tom podnikání. A my to můžeme aplikovat na celý život. Takže to je chyba, podle mě. Já tomu rozumím. Přesto existuje nějaká rezonance potom, na základě té chyby. Já jsem třeba myslela, jestli i někdy se omluvíte, když uděláte chybu, nebo poprosíte o odpuštění. Jestli to dělají i takový lidi, jako jste vy? Určitě. Jo? Ale člověk to musí vnitřně cítit, že to tak skutečně ano. Je potřeba omluvit. Že skutečně mám potřebu se tomu člověku omluvit, abychom se posunuli dál. A o tom to vlastně je, že my si uvědomíme to, že nezáleží na tom, co my prožíváme, ale my si musíme uvědomit také to, co prožívá to okolí, které je s námi v souladu. Ano. To znamená, když já pochválím mého otce, já tam dám dobrou energii a ta energie se vyobrazí třeba v tom, že on se usměje nebo se zaraduje. A vzniká vzájemné harmonické prostředí. A to člověka potom inspiruje samotného. Takže on dá ten impuls do vnějšího světa a ten impuls se mu vrátí. Pokud já ho samozřejmě seřvu, i když to se neděje, tak samozřejmě tam je negativní energie z pohledu veřejnosti. Jo? Z toho pohledu můžete vnějšího, i právě mu seřvat. Samozřejmě, ale to nemusí být z té negativní stránky. To může být z pohledu toho, abych ho inspiroval myslel jinak. Určitě. A o tom to je, že když on naslouchá a víme a oba dva jdeme tou stejnou cestou toho objevování života, tak my spolu objevujeme takové ty dogmata, které v sobě máme. Ano, takže ano. My se tak pošťuchujeme a objevujeme vlastně to, co nemáme zpracované. A samozřejmě lidé to ve vztazích prožívají neustále, ale oni si to nedokážou uvědomit a pracovat s tím. Takže to je o tom, že skutečně lidé začnou konat to, co vnitřně cítí jako tu skutečnost. Ne to, co rodina říká, jak to má být, ne co kultura říká, jak to má být, ale tak, jak to je skutečně. V dřívějších dobách v různých chrámech existovalo x metod, jak vlastně zpracovat své ego, nebo jak se postavit svému egu a jak nějakým způsobem rozpustit své ego. A některé metody, to jsem takhle kdysi dávno vyčetla z knížek, byly hodně drastický, hodně dramatický. Až jsem se teda vorosila, říkala jsem si, tak jsem ráda, že žiju v 21. století. Nebo 20. století to bylo tenkrát. A jsem ráda, že prostě už jsme jako civilizace posunutý někam směrem do citlivějšího zacházení se sebou navzájem. Vy jste sám byl v Shaolinu, zažil jste nějaké takové ty ještě staré metody, jak vlastně se postavit svému egu? Myslím i fyzický násilí a takové věci, co vlastně páchali mistři na žácích nebo žáci sami na sobě. S námi v tom Shaolinu samozřejmě zacházeli jako s externími. To znamená, že... Citlivěji. Takže my, když jsme vlastně trénovali těch 6 hodin denně, tak my jsme se učili ty základní techniky, které používají, ty základní postoje a ty tradiční výcvikové metody jako kondice, síla, otužování. Hodinu v kuse jsme mlátili do těch fazolových sáčků. Aby byly vlastně na kaši, kterou pak jste si uvařili k večeři. Ne. A to bylo vlastně na zocelování těch našich dlaní. Rozumím. Aby vlastně to bylo jako skutečná zbraň. Když člověk dá ten úder, tak ať to je skutečně úder. Ať to není tak, že vy se u toho úderu zraníte. Takže ono to má všechno nějaký základ. A my jsme třeba prožívali tu výuku neustále. To bylo 7denní takový kurz. A na základě toho celého kurzu jsme se učili jednu formu, kterou jsme poté ukazovali těm mistrům, těch našich instruktorů, kteří nás učili.
A ti instruktoři nás vedli k tomu, abychom vlastně to zvládli, protože my budeme ukázka toho, co vlastně ten instruktor umí, jak to dokáže předat těm dalším a tak dále. Takže občas to bylo velmi těžké, velmi náročné. A my jsme tam měli jako překladatele a zároveň takového kouče Filipa Sahaguna. To je vlastně mistr z USA a my máme blízké kontakty a známe se už dlouho. A on nám pomáhal v tom tréninku. A třeba nastala situace, když už člověka tak bolí nohy z toho sedmidenního cvičení, to už má člověk skutečně těch 25-30 hodin tréninku za sebou, všechno ho bolí. A vlastně, kolik jste říkal, 30 hodin tréninku v kuse? V týdnu, aha. A vlastně člověk je už tak unavený, že už má problém vlastně ustat v tom postoji a on přijde k vám a řekne, žádná bolest není, je to jen vaše ego. Zpracuj ego, ano, a bolest zmizí. Přesně to jsem myslela. A to jsem skutečně zpracovával a říkal jsem si, jako, to není možné. To nedokážu. Ale když člověk má to okolí a on ho inspiruje, zejména když cvičí ve skupině, tak skutečně ho to inspiruje tak, že to překoná a jede dál. Mm-hmm. Když to skutečně bolí a nezvládá to. Mm-hmm. Jak dlouho jste se potom dával dohromady, jste se vrátili do České republiky? My jsme měli 7 dní totiž v té nejlepší škole kung fu, vlastně, která tam je. Mm-hmm. To vede pár známých mistrů celé Číny. A my jsme tam byli 7 dnů a trávili jsme tam tím tréninkem. A poté jsme 7 dnů byli přímo v tom klášteru Shaolin. Mm-hmm. Kdy jsme skutečně praktikovali qigong, ty energetická cvičení, tu meditaci a tak dále. A když vstoupíte do toho chrámu už, tak to vás naplní takovou energii, že i když jste zničená po celém tom týdnu, tak ono vás to tak vyharmonizuje, ještě když do toho dáte ten qigong, že pak se tam cítíte jako doma. Nádhera. Že to je fakt skutečné, a jak to říct, je to skutečně důležité navštívit ty posvátná místa, protože ta energie tam je skutečně inspirující a otevírá různé cesty, které jsme si zatím zablokovali. To vás dávala dohromady ta energie. Určitě. Nádhera. Já jsem v 80. letech minulého století hodně sledovala, jak cvičil vlastně Bruce Lee, jeho tréninky, a jenom jsem měla otevřenou pusu a žasla jsem, jak velmi tvrdě, neuvěřitelně tvrdě, až neúprosně se vypracoval na takového mistra. Takže na jednu stranu jsem žasla, co všechno je možné, a na druhou stranu jsem žasla, jak dokážeme být i tvrdý vůči sobě a vůči svému tělu. Protože já myslím už samozřejmě západním mozkem, že jo, vidím to západním úhlem pohledu. My jsme tady prostě už úplně jinak. A tak jsem si říkala, na jednu stranu je to draze vykoupený, když někdo se stane mistrem. A vůbec, ať to byly jakýkoliv věky, vždycky stát se mistrem nebo něco dokázat, bylo velmi, velmi tvrdý, velmi tvrdá a těžká cesta. A vy byste o tom hned mám něco mohl povědět. Nicméně, často teď myslím na Českou republiku, že svým způsobem se všude říká, že jsme národ vyvolený a že tady máme velké poslání, ale taky nám nikdo nic neodpustí a taky máme opravdu jako náročné časy právě asi proto. Rozumíte mi? Určitě. Že jsme nejvíc zkoušený, protože svým způsobem na nás jsou kladený vysoké nároky, aspoň na úrovni duchovní. Já bych to viděl na dvě odpovědi. Ano. První byla z hlediska Bruce Leeho. To byl skutečný mistr a hlavně to byl umělec života. Mm-hmm. On byl neskutečný filozof a tu filozofii dokázal aplikovat na to, čemu se věnoval. Ať už to bylo to herectví, kterým inspiroval skutečně celý svět k tomu bojovému umění, alebo to bylo vlastně ta hloubka, ta skutečná hloubka, třeba to být vodou. Vždycky ten člověk, když je v boji, ať už je to s životem nebo skutečně se soupeřem, tak člověk má být jako voda, kdy se vždy přizpůsobí té situaci, která je. To znamená, když prožívám něco, přizpůsob se tomu a prožívej to a využij toho. A když na tebe jde úder, tak ty vidíš ten úder, ty ho dokážeš zpracovat tím úhybem nebo blokem a dokážeš na to navazovat. Takže ten člověk získává takovou skutečnou svobodu, že ať už se stane jakákoliv situace, tak on ji dokáže využít. A druhá odpověď. A to je velmi moudré a velké mistrovství. Ať je jakákoliv situace, dokázat toho využít. Děkujeme. Přesně. Ale ještě na to navážu třeba. On třeba, když vyučoval,
Tak on tam měl základní tři úrovně. V první úrovni člověk, když vidí, když někdo mu dává facku, automaticky vyblokuje, aniž by přemýšlel. To je skutečně jenom reflex, který máme v sobě. Když vidíme, když na nás něco letí, chytneme to, snažíme se nějakým způsobem kryt, že? To ano, je přirozenost. Ano. Další stupeň je výuka technik. Když my se učíme nějakou techniku, tak když řeknu třeba blok dovnitř, tak samozřejmě mám to přesně naučené. Mm-hmm. A musí to být přesně tak a musí to být přesně tak. A když to udělám jinak, tak je to špatně. To je vlastně ta tradice. To je to, co nás vyučují ti mistři těch bojových umění. Že ty musíš musíte dokonale ovládnout tu techniku. A poté ten třetí stupeň je aplikovat tu techniku v rámci té intuice, v rámci toho přirozeného projevu, kdy nepřemýšlíte nad tím, jak ta technika má vypadat, ale je to v dokonalém provedení v souladu se všema pravidlama, která jsou. To znamená, člověk se stane skutečným mistrem, kdy dokáže aplikovat vlastně jednotlivé techniky, jednotlivé přístupy k životu do toho života samotného na všech úrovních. Čili ve správný čas na správném místě. Přesně. A z hlediska toho duchovního rozvoje, který probíhá, tak samozřejmě každý národ má svoje lekce. Každý národ si vytvořil své vlastní prostředí na základě své historie, na základě své kultury, na základě svých zvycích a vzdělávání, které vlastně poskytuje těm lidem. Protože ono to všechno poskládá se v nějaký harmonický celek a ten se potom musí projevit v rámci celé planetární úrovně, to znamená celé kolektivní inteligence, kterou tu máme, že jo. Protože všichni máme nějakou roli a všichni měli by být v souladu s tou svou roli. Pokud my budeme věnovat se něčemu, čemu nemáme, nebo co nám vlastně nepřísluší v rámci toho prostředí, kde jsme, tak to prostředí nás donutí se tomu věnovat. Ano. Samozřejmě, my můžeme opustit všechno, co tu je, a můžeme jít do Himalají meditovat za jogínama, ale jsou tam souvstažnosti. To znamená, když člověk nedokáže zpracovat to, co je tady, tak on může se naučit ty jednotlivé techniky a to uvědomění od těch mistrů a přijít zase zpátky to zpracovat. Ale člověk by měl být tam, kde v danou chvíli cítí, že má být. Takže my, když se cítíme, že se máme věnovat duchovnu, tak bychom se měli věnovat duchovnu. Pokud cítíme, že se máme věnovat vědě, tak se máme věnovat vědě. Ale v základu každý člověk je celiství a on sám vybírá si, v jakém prostředí žije a co prožívá v danou chvíli. Mm-hmm. Takže když se dají všichni do souladu, pak zaniknou veškeré hranice a bude všechno v souladu tak, jak to prostě bylo dáno, protože to je umělý systém, ve kterém žijeme. To není přirozené. To není teda. To není přirozené bojovat s našimi bratry na Slovensku jenom kvůli tomu, že ti nahoře rozhodnou, že budete válčit a budete válčit. Mm-hmm. Ti lidi už to vědí. A když už se skutečně válčí a jsou tam ty rodiny v různých zemích, mm-hmm. tak oni si to začínají uvědomovat a skutečně oni nemají zájem bojovat. To je jenom ta politická hra a ta ekonomická hra. Ano. A to už se musí zpracovat, ale skrze tu naši úroveň, těch lidí, těch jednotlivých lidí. Nezáleží na tom, co vlastně říkají ti nahoře. Oni jsou vlastně vtaženi do nějaké ideologie, která je jim umožněna námi. My jim to dovolujeme, proto to konají. Ale když ti lidi začnou si uvědomovat sami sebe a začnou být sami sebou, pak vlastně oni nemají vlastně to zázemí pro to, aby to konali tak, jak to konají. Takže ono to je všechno jakoby propojený celek a my to musíme vnímat víc komplexněji. Mm-hmm. Nevnímal bych to tak, že my jsme národ vyvolených stejně jako Izrael a tak dále. Každý ten národ je svůj. A přesně má tak. A každý má to svoje vyvolení, přesně. Že? Děkuju. Já bych měla jednu otázku. A sice vy často mluvíte o tom být v souladu. Já mám takový malý příklad a vy mi řeknete, mm-hmm. jak je správně být v souladu. My tady natáčíme spoustu rozhovorů. A někdy máme i rozhovor dejme tomu, ohledně astrologie a pan astrolog řekne, že třeba to, že teď momentálně vládne Americe Biden, je třeba dobře, protože z nějakých důvodů. A lidi se moc potom zlobí, jak to, že si mohl dovolit říct něco, co vnímají velmi špatně, jakože Biden je velmi špatný
A Trump je velmi dobrý. A dokonce nám i vyhrožují, že se na nás přestanou dívat, protože my můžeme za to, že pan astrolog si udělal horoskop na nějakou konstelaci v Americe a tak dále, a tak dále. A teď mi řekněte, já jsem schválně zvolila tenhle příklad, že si chci trochu postěžovat. Určitě, chápu. Někteří na nás zlobí, co si to vůbec dovolujeme, prostě prezentovat i úplně jiný názory. A to je vlastně poslední dobou se s tím všichni setkáváme, že třeba někdo má názor na vládu takovou nebo na politika takovou, takový a jiný zase přesně opačný. Jak v tomto momentě se člověk má zachovat souladu? Co je to vlastně ten soulad, když jeden řekne, Trump je nesmírně inteligentní a úplně ideální, a někdo zase řekne, Biden je nesmírně inteligentní, úplně ideální panovník, nebo prostě vládce, nebo prostě vůdčí osobnost. A teď ty dva by se nejradši pozabíjeli a ještě k tomu dali ránu tomu třetímu. Jak se v ten moment zachovat v souladu? A to samý můžeme vzít třeba i v naší politice, že ho spousta lidí by vytáhlo zbraně a šlo na hrad, tam postřílet s prominutím. Jak v této situaci naladit, vůbec navodit soulad? Vy jste položila otázku, záměrně, na kterou vlastně odpovídají všechny ty knihy, takže kdyby měl všechny ty myšlenky, které v nich jsou, obsáhnout jakoby do vlastního života, do myšlenky, tak je to velmi náročné. Samozřejmě my v našem životě máme mnoho vnějších vlivů, to je ta kultura, to je ta astrologie, to jsou ty planety, které nás ovlivňují, ano, a tak dále. Ano. A to jsou vnější podmínky. A my máme své vnitřní podmínky. To je vlastně to napojení se na svou podstatu. A ta podstata spočívá v tom obsáhnout všechny úrovně v rámci projevu tady a teď, kdy podvědomí, vědomí, nadvědomí, vše začne být jednotou. A to je velmi důležité si uvědomit, protože my si můžeme rozdělovat všechny tyto složky a rozdělovat to vnější od toho vnitřního, ale ono to je všechno vzájemně propojené. Já jsem si třeba nechával udělat výklad astrologie u pana Gellnera před 4 lety. Ano. A když si to poslechnu dneska, tak naprosto dokonale vystihl naprosto všechno, co se mi děje. Naprosto dokonale. Takže ono ty vnější podmínky, když my jim dáme možnost projevit jejich moudrost, když my jsme jim otevření a nemáme k tomu odpor, ano, tak my získáme určitý nadhled, který nám může pomoci. Ale není to tak, že když se řekne, že astrologie předpovídá toto, takže to tak 100% bude. Protože my máme svobodnou vůli. Výborně. A máme svobodnou volbu. Výborně. Takže my určujeme vlastně, co se děje. Proto vlastně ti proroci, kteří byli v historii našich dějin, ať už to byl, teď si na nikoho nespomenu. Třeba Nostradamus. Banga. Banga, ta byla úžasná, ano. Tak vlastně oni předpovídali určité situace, určité, ano, možnosti. Oni totiž se s přesností kolikrát, ano, na hodiny i na dny. Přesně. A oni si dokázali načíst skrze Akášu nebo skrze tu životní moudrost, ano, vlastně to, co může nastat v rámci toho nastavení, které je v dané době. Ale my cestujeme z bodu do bodu, kdy to můžeme nazvat jako čas. Ano. Čas jsou jednotlivé body, které jsou neomezené prostorem a jakýmkoliv vlastně, jakoukoliv dimenzí. A všechny jsou si vzájemně propojené a je jenom na tom daném vědomí, ať už mě jako člověka, nebo naší společnosti, ano, ano, jako celku. A my společně cestujeme skrz ty jednotlivé body. A ona mohla načíst nějakou úroveň, nějakou přímku, která v té době byla dana. Ale my, když se rozhodneme, když skutečně objevujeme, co je to život, tak skutečně objevujeme tu svobodnou volbu. A my určujeme to, co prožíváme teď a co budeme prožívat v budoucnosti. Takže ono všechno má kousek pravdy. Ono, ta příběhová linie mohla být v té době a mohla skutečně nastat, ale není to ta realita, ve které žijeme dneska. Rozumím. A teď mi tady řekněte v praxi. Kdybyste řekl nějakému člověku, mě třeba, dejme tomu, příklad, Babiš mi nevadí a on by vám za to chtěl zmlátit, protože ho nenávidí. Jak byste tu situaci uvedli do souladu? A zavrhli by vás, že jste prostě špatný člověk, protože vám Babiš nevadí? Já bych ho v tom nechal, je to jeho cesta. Mm-hmm. To je všechno. Bránil byste se? Ne.
Vysvětloval byste mu tu, proč vám třeba, já nevím, Hamáček nebo Babiš, nebo někdo ve vládě nevadí? Pokud to není můj přítel, skutečný přítel, kdy vlastně probíhá dialog, kdy skutečně aplikujeme jednotlivé znalosti, které máme, ne na základě domněnek nějaký, že jsme to viděli v reklamě nebo v nějakých novinách, ale na základě skutečného studia, na základě skutečných informací, pak probíhá dialog. My se můžeme dobrat k jádru věci, že ani jeden ten novel není špatný, protože oba dva jsou skutečně pravdivé. Ano. Ale akorát je jenom na nás, jak ten novel přijmeme. A pokud to není můj přítel, pak je to jeho cesta a já nemám potřebu, ba ani povinnost ho přemlouvat o tom, že to tak může být. Čili byste vlastně jakoby to zneutralizoval, nereagoval byste? Ano, přesně tak. Týká se to jeho, ne mne. Ale pokud jsou to důležitá témata, tak tam právě je velmi důležitá ta konverzace, ten dialog. A to už je mezi, ať už je to mezi námi, jako dvěma lidmi, kteří se zabývají tím, co to je život, nebo ať už jsou to politici, ať už jsou to prezidenti jednotlivých zemí, nebo ať už jsou to filozofové, nebo církve mezi sebou. Pokud my nenajdeme ten dialog, pokud my nenajdeme tu podstatu toho společného, tak to bude neustále to rozdělování, potom to bude to neustále odsuzování, protože ono všechno obsahuje nějakou tu pravdu, ale z jednou úhlu. A pokud my se dostaneme k tomu, kdy objevíme tu perlu ze všech stran, tak potom objevíme to, co je to život. A k tomu směřujeme postupně všichni. To jste řekl moc hezky a moudře, v podstatě, že je to o dialogu. A skrze ten dialog my se pak dostaneme do toho souladu. Že si poslechneme názor druhého a na tom určitě taky něco bude. A vlastně vypustíme na chvilku ty emoce, za kterýma stejně stojí spoustu témat, jako že se člověk cítí bezbraný a nějakým způsobem si připadá v koncích, tak proto takhle reaguje na situaci, která vznikla dialog. Poslechnout si i toho druhého. Přesně. Přemýšlet i nad názorem druhého, že? I když nám může připadat sebe šílenější. Já mám velmi rád kritiku. A ne z toho hlediska, že by někoho chtěl shazovat, ale já jsem takový šťoural, že já do všeho vždycky hledám nějakou tu škvíru, kde něco není jakoby zpracované zcela. Takže hodně lidí mě třeba za to nemá rádo a hodně lidí se bojí se mnou ten dialog vést, že já hledám skutečně tu podstatu toho, co se řeší. Mm-hmm. Že mě nezajímá ten jeden úhel pohledu, ale skutečně snažím se pochopit i ten úhel pohledu toho druhého, ale k tomu je potřeba skutečně ten dialog. A víte, že to je moc těžký? Je to velmi těžké. Přijmout názor druhé, když se nám nelíbí? Je to tak. Ale člověk právě skrze tu interakci s tím druhým člověkem obohacuje sebe sama. Protože samozřejmě já si můžu utvořit svůj vlastní pohled na svět a můžu v té bublině žít a mnoho to tak dělá. Ale pokud ten člověk vlastně nebude mít, nebo jak to říct, když ten člověk potom má nějakou zkoušku, kdy zažije nějakou situaci, která mu zboří, mu propíchne tu bublinku štěstí, tak potom prožívá neskutečné strasti, neskutečný stres z toho, že vlastně celý život se mu rozbije. A katarze ega. Ano. A právě proto je ten dialog skutečně velmi důležitý, že my můžeme společným úsilím obohacovat se navzájem. Vy máte jeden úhel pohledu, já mám druhý. A co takhle je spojit, kdy skutečně se dobereme k tomu, co vlastně chceme těm lidem sdělit, že mají být sami sebou, nebo ať už když to je politika, tak spolupracovat a vzájemně se rozvíjet, nebo když to budeme brát na celoplanetární úrovni, tak věnovat se přírodě, aby nás obohacovala, aby jsme zbytečně neutráceli za něco, co nepotřebujeme. Mm-hmm. Protože vidíme jenom reklamu na to, že něco potřebuje, ne, že nám něco vnutí, ta reklama nás inspiruje to koupit. A my vlastně, když se neumíme ovládat, tak nakupujeme všechno, co vidíme, co se nám líbí, co vychválí a tak dále. Ale je to o tom, že my neumíme kontrolovat své vlastní ego. A předtím jsme se bavili o tom egu. A tam záleží, jak se na to ego budeme dívat. My to můžeme brát jako největšího nepřítele, samozřejmě. My můžeme říkat, že za všechno může to ego, ono na to myslí a tak dále. Ale ego je nástroj našeho vědomí.
my jako vědomí ovlivňujeme všechno, co se nám děje. Ať už je to naše zdraví, ať už je to to, co prožíváme v danou chvíli, kdy já se můžu usmát, nebo se můžu na vás naštvat. A je to o tom, že ano. Já to prožívat chci a kontroluju to. To je ta svobodná vůle. Ale to je zase to, že my jsme tím podvědomým kontrolování a tím ta společnost nás neinspiruje vlastně hledat to, co ten život je. Protože když se podíváme na historii, tak ti největší mystici byli považováni buď za blázny, anebo v průběhu cesty je následovali ti žáci a učili se, ale potom to se je nebylo pochopeno v tom celý svém nadhledu a bylo to nějakým způsobem zkresleno. Samozřejmě můžeme se bavit třeba o křesťanství. Když si vezmeme křesťanství, základem křesťanství je přece desatero, že jo? A to určuje, to káže, nezabiješ, neokradeš, budeš ctít matku svou a otce svého a tak dále. To jsou základní pravdy nebo základní pravidla, které by ten křesťan měl přijat. A jak my jako lidé se můžeme inspirovat od těch, co jsou představitelé těch církví, když ti představitelé dají za úkol křížovou výpravu, kde se zabijou tisíce lidí. Mm-hmm. To si vlastně sami kladou ty překážky mezi víru a mezi to, co vlastně oni považují za to křesťanství. A kde vlastně násilím nutí jiný národy svoji vlastní víru vnucují, že jo? Přesně tak. Ono je důležité skutečně hledat tu inspiraci ve všem. Ať už je to křesťanství, ať už je to buddhismus, hinduismus, můžeme říct i islám, protože ono to všechno má stejnou podstatu. A ta podstata je vlastně v tom poznávat, co to život je. Ano. A poznávat, kým jsme my a jaký je náš potenciál. Mimochodem, co jsem na kung-fu vždycky obdivovala, že ono se snaží ovládat své ego přímo v praxi. Prostě nenechat to své ego si dělat, co chce. Ovládat ho. Nejenom skrze mysl, ale skrze v tělo. Nádhera. Když bychom to všichni dokázali. Ono se to velmi lehce řekne. Ale je to strašně nesmírně tvrdá dřina. Když jsme třeba prožívali nějaké tréninky, kdy k nám přišli na pozvání vlastně zen buddhisti, kteří vlastně mají centrum v Ostravě. A já jako malý kluk jsem si měl sednout a s proměnutím čumět do zdi nebo do země. Tak jsem si říkal, super, zase budu jako tak jako nic nedělat a nebude mě to bavit. A šel jsem tam s tím nastavením, že? A teďka, když už jsem k tomu dospěl skutečně tím životem, tak ta meditace je neskutečný nástroj, kdy si člověk dokáže nejen uvědomit spoustu věcí, ale on se skutečně dokáže naladit na sebe a na tu svou vlastní moudrost, kdy poznává, proč se mu něco děje, proč prožíváme to, co prožíváme, co já jako člověk tu mám dělat, abych projevil vlastně tu mou touhu, ty své sny, co mám k tomu dělat. A to vlastně je základ té meditace. Meditace není o tom, že já si sednu a budu koukat na zeď. A meditace je stav mysli. Stav toho vědomí, kdy skutečně si dovolí prožívat něco. A důležité je projevit jakoby tu vůli, ten záměr toho, co to meditací chceme dosáhnout. Ten, kdo je třeba, můžeme se bavit o breterianství, to znamená výživě na práně. Proč ty děti v Africe hladoví? Proč trpí skrze ten hlad? No je to proto, že oni tam jsou vrženi do té situace. Ale my, když se jako lidé nad tím zamyslíme a přijmeme životní možnost, že ono to je možné žít na práně skrze vlastně ten dech, i skrze ten vzduch, protože všechna ta energie je kolem nás a je jenom na nás, jak ji dokážeme vnímat, že jo? Vlastně ve vzduchu je obsaženo tolik molekul, tolik atomů, tolik potenciální energie, a který my dýcháme neustále, který nás neustále vyživuje, naše tělo, neustále vyživuje naše buňky všechny. A když si to uvědomíme a my začneme skrze vizualizaci pracovat s tou možností, pak ta možnost začne být skutečností. Ano. Ale pokud my jsme vrženi do té situace natvrdo, tak je velmi těžké objevit tu moudrost té situace. Ono se to velmi těžko jakoby člověk skutečně uvědomí. Protože je úplně v jiných podmínkách. Mimochodem, Marko, vy jste napsal zajímavé knihy. Myslím, že bychom tady byli až do rána, kdybychom měli teď prožívat to moudro knih.
Tak doporučujeme divákům, pokud budou mít zájem, aby si u vás ty knihy objednali. Je to možný přes váš web? Já si teďka budu totiž zveřejňovat kampaň na vydání těchto knih, protože to jsou zatím moje osobní výtisky. Je takhle, nemáte jich víc pro... A teďka právě budu spouštět crowdfunding, to je vlastně kampaň na Hititu. A lidé se tam můžou poskládat k tomu, aby ten projekt se uskutečnil a skutečně získali ty knihy. A jsou tam taky možné semináře, že si můžou zakoupit seminář, nějaké soustředění a tak dále. Můžou tím podpořit vlastně tu tvorbu a můžou se dostat k té moudrosti, která v nich je zapsaná. A takže ty knihy nejsou na prodej? Všechny knihy, které tu jsou, ano. Tak oni jsou ve formě e-booku online všechny dostupné. Rozumím. Pro každého. Jo. Že to je vlastně moudrost, která přichází z těch vyšších sfér, z té Takže ty moudrosti všechny. Jsou k mání. Ano. Třeba držím v ruce knihu Mr. Toruka, moudrosti každodenního života. Mm-hmm. Je možné teda se to u vás na stránkách obstarat? Přesně. Vytvořil jsem přímo na mých vlastních stránkách. Je tam vytvořený přímo takový portál, který se zabývá životní filozofií z těch nadhledů těch duchovních mistrů. Ano. A každý ten mistr má jiné aspekty toho života. A teď jsem se právě rozhodl vydat tyto knihy skutečně do knižní podoby, protože doteď to mám vlastně uvedeno všechno v online podobě, kdy si ty e-booky můžou přečíst na internetu, kdy na svých stránkách osobních to mám všechno uvedeno. Ano. Je tam přímo vytvořen portál moudrosti, tomu říkám. Mm-hmm. A je to projekt Sioma X a tam jsou vlastně ty základní moudrosti těch mistrů. Jsou tam vždy jednotlivé aspekty toho života, které vlastně nabádá ten projekt si uvědomit. A zároveň tam jsou jednotliví mistři a jejich vlastní stránky, kde je tam vždy uvedení toho, co ten mistr přináší tomu člověku. Úžasné. A je tam také vlastně ta kniha v té online podobě. Mm-hmm. A teď budu zakládat projekt na Hititu. A je to projekt, kdy lidé se skládají skutečně lidem a já jim jako autor toho projektu nabízím nějaké odměny. Bude to ta knížka, bude to vlastně trilogie těchto tří knih. Ano. Protože ta jedna je zatím pouze osobní a to budu teprve zpracovávat. Dobře. A ty tři knihy vlastně tvoří trojí mysterium, které, když si člověk přečte, když skutečně nahlídne do té moudrosti, tak objeví ty kvality, které mu mohou pomoci. Nebudu říkat, že jim skutečně pomůžou, ale mohou. A v návaznosti na to budu pořádat také různé přednášky, semináře, soustředění, aby ti lidi se skutečně dokázali naladit na sebe. V té praktické části, já to říkám dneska v té filozofické praxi, ale tam to skutečně prožijou a naučí se vlastně, jak vnímat tu intuici, jak naladit se do stavu meditace, jak vnímat sebe sama. Mm-hmm. A to bude součástí vlastně toho projektu. Úžasné. Marku, chtěla bych vám poděkovat za nesmírně zajímavý rozhovor. Já děkuji vám za tuto možnost. A přeji vám hodně štěstí. Také vám a všem divákům. Ano. A radosti ze života. Přesně. A ti jakákoliv doba. A buďte sami sebou všichni, aby jsme prožili naplněný život plný štěstí, lásky, harmonie. Ať se nám ty sny plní. Děkujeme. Také děkuju.